hřeben bude víc morál, než tady to lezení do vrchu. Čus. Dobře, kámo. Vojta slaňuje přes 8. Z glokáče. Z glokáče. Woo, what do we use? Topový lezení. Glokáče out there. Glokissimo. To je Boric. Glokiš. Za mě dobrý. Za mě taky dobrý. No. Dobře. Zdar. Zdar. Ahoj Vojto. Ahoj. Vojto, ahoj. Ahoj. Ahoj Vojto. Ahoj. Ahoj Vojto. Co? Ahoj. Prdí. Ahoj Vojto. Ahoj Honzo. Ahoj Vojto. Ahoj Honzo. Vojta, Vojta jede. Vojto, tak ahoj. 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 Krávo. Ahoj Vojto. Ahoj. Ahoj.